早点进来。Děkuju. Nejdu. Thank you.
video, že to porucha, tak aby jste to všichni věděli. Voda. Přenošla voda. Vím, že to není zamklý. To není zamklý. Co? Že to je. Teď už se tam nedostanete. Jo. To se musí tímhle. Jo. Ale já to můžu ještě zapnout. To je to, co to jde o nějaké. Thank you.